si ukážeme to. Je to dírka a já jsem za kamerou. Jo, takže jdem na to. Jdem na to, no. Pojď blíž. Pojď. Budeme potřebovat pedlahe. Víčka. Obyčejný víčka. Ocet. Kyselinu citronovou. A jedlou soju. Takže si odezveme tady ten ocet. A přelijeme do té flašky. Pokud se nám to povede. Pokud se nám to teda povede. My to teď stříhneme a ukážeme vám to, jak jsme to tam přeli. Takže, my už to máme naplněný. A zhruba do půlky. Tak. Tak zhruba do půlky, no. A jdeme na pokus. Jedlo sodu. Dáme tam jedlo sodu. Kamila, půjdeš za mnou, jo? Jo. Jedlo soda. Jde. Kyselina citronová. To se to může přidat taky, ale není to nutný. Ochutnej, jestli je to. Ty vole, tam oni. Je to. Nasypám si trochu do jedla, sorry. Do toho prvníku. A neděláme bordel. Nemám žádnou lidičku, nic. To je špatný. Lidi, omlouvám se, strašně fouká. Možná to bude slyšet, ale teda zima je katastrofální. To je teda. To procepeme. A teďka půjdeme. Pojď za mnou, Kamila. Dám si to trochu dál a dáš to neohodí. Dáme si to semka. Já půjdu radši taky trochu dál a zvětším vám to. No, zvětším. Jako běž dál, ale to vybuchne, to se jo? Jo. Tak já jdu radši dál. Vezmeme jedlo sodu s tím. Jak se to jmenuje? Kyselina citronová a ocet. Vezmeme si a nasypeme tam jedlo sodu. Trochu se tam vymyká kontroly. Přesně. Napěnilo to teda. Tak. A já to teď stříhnu a ukážeme vám další pokus. To se nám nevyrazilo a zkusíme to příště. A jdeme na druhý pokus. Pojď za mnou. Takže lidi, jdeme na druhý pokus. A kdyby vás zajímalo, kde to natáčíme, tak jsme v Otoslavicích na Hladomorně. A je to zima. Já mám úplně zmrzlý ruky, jak to držím. Čuchni. No, tady, cítíte to? Moc to nevoní, vábně. Tady si ukazujem. Tak. Nepolí mě. Ale. No to tě polí, no. Teďka to zkusíme jinak, po mě si tam nasypeme sodu. Nebo ty snad toho nasypal. Já to. Jdeme pana Osušovýho. Tak. No, to bude problém, to bude muset jít někde zkusit na cenka. Jo no. Sem. No, to je lepší. A to se třeba jak do ten nahoru. Jdeme jinde. Jdeme jinde. Takže uděláme to asi tady. Já to nikde nedrží, ale tady zima. No to. To je pořádná. Vezmeme ocet, značky nevím, co to je. Chceš ti to? Já nevím, co to je za značku. A není to placená programace. Ano. Tak zkusíme, jestli je to ocet. Je to ocet. Je to cítit hodně. Já! A rychle si ocet nalijeme do té petky. Drž to a rychle běž pryč. Běž. Taková mini
si sopka. Ještě ale jo, trochu to dýmí. Vole, jak to už je dýmí? Ty ve, to je pěný. Bonus! Ještě bonus. Pokud se to povede. Zavřeme. Tak, zavři to. Tak a tam je zatřep ještě. Zatřep to. Tak. A to už asi nepůjde, ne? Kusme to. Kus to. Jo a lidi, strašně blbě se to dělo s tou kamerou. Já stříhnem na chvilku. Jo, my vás stříhnem, tak